Hledáte dům blízkosti Boskovic na klidném místě s krásným výhledem? Potom bych vás ráda pozvala na prohlídku tohoto domu. Dnes vám představuji rodinný dům v Lisicích, který je ideální nejen pro rodinné bydlení, ale také jako skvělá investiční příležitost. Tento dům je momentálně rozdělen na dvě samostatné bytové jednotky, každá s vlastním vchodem. A kdo jsem já? Jmenuji se Hana Ožvoldíková a již více než 16 let pomáhám lidem hledat jejich vysněné bydlení a výhodné investice. Město Lisice nabízí veškerou základní vybavenost, včetně mateřské a základní školy, lékařů, restaurací a obchodů. Je zde také historický zámek Lisice, který stojí za návštěvu. Kromě toho zde naleznete koupaliště a mnoho turistických stezek, které lákají k prozkoumání okolní přírody. Nyní vás vezmu do samotného domu. V přízemí se nachází první samostatná bytová jednotka o dispozici 2+1 s vlastním vstupem. Srdcem je prostorný obývací pokoj o velikosti 23 metrů čtverečních. Dále zde nalezneme prostornou kuchyni o velikosti 12 metrů čtverečních a ložnici o velikosti 15 metrů čtverečních. Koupelna o velikosti 3 metry čtverečních je vybavena sprchovým koutem. Toaleta je samostatně. K dispozici jsou také místnosti sloužící jako úložný prostor. Z této bytové jednotky je navíc přístup do sklepa. Druhá bytová jednotka o dispozici 3+1 má rovněž vlastní vstup. Nyní již vcházíme do obývacího pokoje o velikosti 14 metrů čtverečních. Dále zde nalezneme kuchyň o velikosti 8 metrů čtverečních a ložnici o velikosti 10 metrů čtverečních. Další místností je pokoj o velikosti 13 metrů čtverečních. Poslední místností je koupelna o velikosti 3 metry čtverečních s vanou. Toaleta je samostatně. Bytové jednotce patří prostorná terasa, ze které se nabízí nádherný výhled do širokého okolí. Nyní se podívejme na technické parametry tohoto domu. K domu náleží garáž a kůlna na nářadí. Ve spodním patře je v kuchyni linoleum, na chodbě dlažba a v pokoji dřevěné podlahy zakryté kobercem. V horním patře jsou plovoucí podlahy. Okna jsou plastová. Dům je vybaven centrálním plynovým topením a topením na tuhá paliva. Dům byl postaven v roce 1939. Líbil se vám tento dům? Potom bych vás ráda pozvala na prohlídku tohoto domu. Chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. To je ono tady, jo. Takže doporučuji Hanku. Zdar, Karel.